Vítejte u dnešního videa. Zvuk je nedílnou součástí našeho života. Díky zvuku spolu komunikujeme. Varovné zvuky nás upozorňují na nebezpečí, nebo poslech hudby nám přináší emocionální potěšení. Ale teď si představte zvuk tak silný, že jeho energie doslova otřese celou zemí. Nejhlasitější zaznamenaný zvuk v historii lidstva neměl na svědomí žádný člověk ani přístroj, ale jednalo se o událost, která přepsala veškeré rekordy. Co tedy stálo za tímto zvukem? A co by ho mohlo v budoucnosti překonat? Na to si právě teď pokusíme odpovědět, tak se pohodlně usaďte a začínáme. Nejhlasitější zaznamenaný zvuk v dějinách planety zazněl během erupce sopky Krakatoa 27. srpna roku 1883. Tato sopečná erupce, která nastala mezi ostrovy Jáva a Sumatra v Indonésii, byla tak extrémně hlasitá, že ji bylo slyšet až 5000 kilometrů daleko. Zvuková vlna obletěla Zemi hned několikrát, přičemž tlaková vlna byla zaznamenána i v tak vzdálených místech jako Austrálie nebo v Africe. Hlasitost erupce byla odhadnuta na 310 decibel, což je hodnota, která dalece překračuje prahové limity toho, co lidské tělo dokáže vydržet. Pro představu běžná konverzace má kolem 60 decibel. Start letadla dosahuje přibližně 120 decibel, což je již na hranici bolesti pro lidské ucho. Při hodnotách nad 150 decibel je lidské tělo vystaveno riziku fyzického poškození, jako je protržení bubínku. Výbuch Krakatoi tedy byl tak hlasitý, že by člověk v jeho blízkosti nejen ohluchl, ale pravděpodobně by okamžitě zemřel vlivem extrémního tlaku. Erupce Krakatoi také způsobila obrovské tsunami, které zničilo více než 165 vesnic a zabilo přes 36 000 lidí. Následný popel a prach, který se dostal do atmosféry, způsobil globální ochlazení a fascinující atmosférické jevy, jako byly krvavě rudé západy slunce po celém světě. Abychom ale pochopili, co způsobuje, že je zvuk hlasitý, je důležité porozumět základním vlastnostem zvuku. Zvuk je vibrace, chcete-li mechanické vlnění v látkovém prostředí, které je schopno vyvolat sluchový vjem. Tyto vibrace jsou přenášeny prostřednictvím částic, které si předávají energii z jedné na druhou, čímž vzniká právě ta zvuková vlna, šířící se vzduchem, vodou nebo jinými materiály. Hlasitost zvuku, kterou měříme v decibelech, závisí na velikosti akustického tlaku, kterým zvukové vlnění působí na náš sluch. Čím vyšší je tento tlak, tím více energie vlna nese, a tedy tím hlasitější zvuk vnímáme. V zásadě také platí, že čím silnější je zdroj zvuku, tím větší jsou vibrace, které generuje, a tím hlasitější je zvuk, který vytváří. Lidské ucho dokáže vnímat zvuky v rozmezí od 0 decibel až do přibližně 120 až 140 decibel, kde začínáme pociťovat bolest. Hlasitější zvuky mohou způsobit trvalé poškození sluchu. Obecně se udává, že když zvuk překročí hodnotu 150 decibel, nejenže je pro člověka nesnesitelný, ale zvuková vlna vytváří tak silný tlak, že může poškodit i jiné orgány v těle. Opravdu hlasitý zvuk z říše zvířat dokáže vytvořit například plejtvák obrovský, a to až 190 decibel. Tento zvuk pak cestuje vodou na obrovské vzdálenosti, což mu umožňuje komunikovat s ostatními plejtváky. Tyto jeho nízkofrekvenční zvuky jsou údajně slyšitelné až na vzdálenost 1600 kilometrů. S dalším opravdu hlasitým zvukem se můžeme setkat například při vypouštění raket do vesmíru. Tou historicky nejhlasitější byla raketa Saturn V, jejíž hlavní úlohou bylo vynést kosmickou loď Apollo, která potom dopravila astronauty NASA na měsíc. Burácející motory při startu 111 metrů vysoké rakety Saturn V byly slyšet na kilometry daleko. Naměřený hluk u motorů dosahoval výše až 220 decibel, s tím, že rázové vlny vyvolané startem zaznamenaly i seismografy vzdálené až 2000 km od místa startu. Musel to být opravdu nepředstavitelný rachot.
Ještě hlasitější zvuk v moderní době dokáže způsobit výbuch jaderné bomby. Například výbuchy atomových bomb na sklonku druhé světové války v Japonsku patří k nejděsivějším okamžikům lidstva. Jen samotný zvuk atomové exploze dosahoval hlasitosti přes 220 decibel. A nyní se konečně podíváme na pár hypotetických scénářů, které by mohly vést k zaznamenání toho dosud nejhlasitějšího zvuku na naší planetě. A předčit tak výbuch Krakatoi. Srážka s asteroidem. Náraz velkého asteroidu do Země by mohl vytvořit zvukové vlny, které by překonaly všechny zaznamenané zvuky na naší planetě. Tlaková vlna a energie uvolněná při takovém nárazu by mohla vytvořit zvuk o síle až několika set decibel, což by pochopitelně vyvolalo celoplanetární katastrofu. Supervulkán. Výbuch supervulkánu, jako je například ten pod Yellowstoneským parkem, by mohl způsobit podobný, ne-li ještě silnější zvuk než erupce Krakatoi. Kromě destruktivního účinku by tento zvuk byl slyšet po celé Zemi a vyvolal by masivní změny klimatu. Roztržení zemské kůry. Teoreticky by mohlo dojít k tak velké geologické události, při které by se doslova roztrhla zemská kůra. Tento proces by uvolnil obrovské množství energie, která by vytvořila extrémně hlasitý zvuk, jenž by lidstvo pravděpodobně vůbec nepřežilo. Ačkoliv se tedy zdá nepravděpodobné, že bychom v dohledné době zaznamenali něco hlasitějšího než výbuch Krakatoi, přírodní katastrofy, jako jsou zemětřesení, výbuchy sopek nebo nárazy asteroidů, by mohly přinést nové rekordy. Za zmínku pak rozhodně stojí i moderní technologie, jako jsou výbuchy jaderných zbraní. Ty mohou vytvářet zvuky neuvěřitelné intenzity, které by mohly ohrožit život na Zemi. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.